Hezký večer, milí klabeři, za Blow Up, i tady s vámi dneska Patricie. Já vás budu provázet dnešním večerem. Večer je Mekamix 6. narozeniny a čekáme, že při dnešní příležitosti nás doprovází Karl Low, DJ Raju a DJ Eagle. A hlavní hvězda dnešního večeru je megastar anglopolské scény DJ Evelyn. Evelyn and I play today for Mekamix. It's 6th anniversary and I'd like to wish everybody a happy birthday and to have a good party. I'd like to thank for Blow Up Project and Mekamix. Stay in touch. We love you. Koukejte, tady to vypadá, že to asi nejznámější DJ z Moskvy, DJ Russ. Hey man, are you a DJ Russ? Yeah, I'm Russ, good Russ. Hey, what do you do here? Chilling out, cooling out, dancing out. Yo, there's a lot of people here, make a mix. This awesome atmosphere, the friends told me about this and I think to come out, cool. Okay, and how would you do something to wish to make a mix for a future? Well, I would like to say more people, more fun, more girls, more alcohol, have sex, be positive, only positive vibes, and make a mix. Thank you a lot, DJ Russ. Thank you a lot. Stay tuned, Rusky Russ, Blow Up Project, and we love you. Ahojky lidi, jsem s Blow Upem ve VIP Lounge a vedle mě sedí Honza Novotný, člověk, který má na svědomí Mekamix. Co nám o tom něco, můžeš nám o tom něco povědět? Tak před nějakými 6 lety jsme si kladli otázku, že chceme udělat party, která by obsahovala to, co nás baví, a bavilo nás to, co přichází v první řadě z Londýna, protože Londýn jsme považovali za meku taneční hudby od jak živa, a ten název byl na snadě mix, ale jaký mix? Samozřejmě Mekamix. Já jsem strašně rád a děkuji všem lidem, kteří Mekamix mají rádi a chodili na něj, protože Mekamix je o vás. A děkuji mnohokrát Mekamixu a Blow Up Project. Tak se to slyšeli lidi, mají nás rádi. Konec večírku, konec Mekamixu, 6. narozeniny, Mekamix oslavil velice výborně, zůstaňte s námi, stay in touch, we love you, go up.